Zajímalo by mě, pro koho je to volné místo ve třídě. Jo, pro koho je asi volný? Jo, asi pro nějakou novou asi. Jo, no. Ach, jo. Co je? Ale líbí se mi Black. Jo, mně se líbí Tom. Jo. To je krásný. Jo, máš pravdu. Ale nevymyslí je. Ne, neboj. Hele, už někdo jde? Je. Ahoj. Ahoj. Ach jo. Zase padám. Jo, já taky, z toho si nic nedělej, zvedni se. Jo, vypadáte úplně stejně. Ach. Promiňte, že jsem spadala, jo? Jdeme na oběd, jdeme teda do třídy, jo? Jo, já jdu. Jo, já taky. Pojďte do třídy už. Ona nám nebude rozkazovat. A jdeme do třídy. Jo. Jdeme do třídy, pojďte. Jo. Jo. Ach jo, zase ta hodina. A dneska matika, fyzika. Fyzika! No! Zase jsem to první. Jako vždy. Sednout sem. Pojď. Jo, už to. Mně si dopředu. Jo. Hej, počkej. Já jdu taky sednout dopředu. Sedíme tři, víš? Jo, tak já budu. Fakt můžeme sedět po třech? Jo, jasný. Hele, už jde kámoška. Můžu to do helky? Jo. Proč se ptáš? Už jdu. Může si sednout k tobě? Jo, já. Pojď. Dobrý den, děti. Vítám vás dnešní hodinou. Dnešní hodinu se budeme učit. Jo, a ty jsi to nová, víš? Že jo. Takže dnešní hodinu se budeme učit zlomky. Takže když máme 10 desetin minus 5 desetin. Takže kolik to je? Niky? Pojď sem. Ach jo. Je to 5 desetin. Ano, správně. Takže tohle byste uměli. Takže jdeme na plus. 10 desetin plus 20 desetin. Víte, kolik je to? Patriku? 40 desetin. Špatně. Barčo? Proč zase já? 30 desetin. Musíš na mě tak povykovat. Dneska chybí Sofina, že jo? Ano, paní učitelko. Ano, paní Čelko, chybí. Šikovná holčička. Ty budeš asi tady nová a dost šikovná, že ano? Takže si napíšeme 5x5, 100x milion, 200x500 a to stačí. A pište.
Nemáme sešity. Počkejte, rozdávám je. Takže máte určitě všichni papíry. Ty máš, vy taky a vy taky. Takže pište si. To víte. Takže zvoní. Takže ty Zuzko, mi sebereš sešity. Přineseš do sborovny. Ano, pančelko. A nebuď tak otrávená. No jo, pořád. Jestli budeš na mě držkatá, tak mi přineseš žákovskou. Jasný? To je strašný, oni neposlouchají. Jo, to víš, každý neposlouchá, no. Naschledanou, děti. Cože? Už tu nikdo není. Já se jí na to vyseru. Ach jo, já se jí opravdu na to vykašlu. To je strašný. Pardon, že jsem řekla vyseru, ale tohle už s tou učitelkou je fakt nenormální. Pardon. Ale on je tak rozkošný. Vybereme jak blbec, že jo, bez ty šály. Tak šup, už to mám zebraný, tak to odneseme. Tady to jde vůbec, no. Odnášíme to pančelce. Já si to dám do krabičky a jdou. No konečně už to vypadlo. Já to přijdu s mořem. Já to tak nedám, jde zavírat. Takže ty. Já už se jí na to fakt píp. Nechci být dost prostá. Co ti je? Co jí je pořád, to je fakt strašný. Fuj! Jdu si pro bonbon. Dej mi bonbon, Zuzano. Je, co tu děláš? Hele, že by si se se mnou třeba rozdělila? Na to ti kašlu! Jdi víš kam? Jdi si víš kam? Ano, chápu. Já do téhle školy asi nepatřím. Ty mi přebrala kluka. Já bych ti kluka nepřebrala. Ne, vůbec. Ani bonbon bych ti nevzala. Opravdu namyšlená. Všechny bonbony pro všechny. Víte? Tak ahoj. Snad se vám toto video líbilo a ahoj. Hráli učitelka, Jack, Zuzka, nová holka, sprostá Niky, to jsem já, ledňáček, Viktorie, Lily, Black a Niky. Bonbony, to jsme my. Lavice, to jsme my. Čauky. A krabička, kde jsou sešity.
Tak snad se vám toto video líbilo a ahoj!